Byl jednou jeden starý muž a ten žil v jednom starém domě u řeky. Jednoho dne se začala zvedat voda a v rádiu hlásili, že do pár hodin bude celá oblast pod vodou, tak ať lidé opustí svoje příbytky. Muž ale místo evakuace klekl na zem a modlil se k Bohu, aby ho před tou vodou ochránil. Po chvíli se ozval z nebe hlas. Neboj se, postarám se o tebe. Muž tedy s klidem šel dělat věci, jako by se nic nedělo, ale voda za okny pořád stoupala. Za pár hodin se dostala voda až k němu do domu a tak projíždějící hasiči z lodi na něho volali. Pojďte ven, my vás dostaneme do bezpečí. Ale muž jen mávl rukou a řekl. Nepotřebuji, mám to nejlepší pojištění přímo z nebe. Za pár hodin voda opět stoupla, ale muž dělal, jako by se nic nedělo. A když jela kolem policejní loď, která ho chtěla zachránit, opět jí odmítl. K večeru začínala být zima a voda už stoupla až po střechu. Muž se držel komína a čekal, až ho Bůh zachrání. Ale místo toho jela kolem záchranná loď Červeného kříže a prosila muže, ať si nastoupí. Ten se však tvrdohlavě držel komína a čekal na záchranu svého pána. Druhý den ho záchranáři ve 13 hodin našli utopeného. Když se muž ocitl v nebi, vyčítavě se zeptal Boha. Proč jsi mě nezachránil, když jsem to potřeboval? Proč jsi mě nechal zemřít? Bůh se zamračil a přísným hlasem řekl. Ale já se tě snažil zachránit. Proč myslíš, že jsem pro tebe poslal 3 lodě?